Michal Boroš, čest cyklotým Tábor. Čau. Čau. Michali, jak se cítíš před mistrovstvím světa? Forma jde nahoru, cítím se dobře. Doufám, že tomu budu moc prodat. Máš našlápnuto na nějaký konkrétní výsledek, nebo si myslíš, že by to mohlo? Tak já se vždycky stojím za tou top desítkou, což je pro mě super výsledek, ale asi všichni víme, že k tomu mám letos nebo poslední dva roky docela daleko. Ale dělám pro to furt stejný maximum, takže tím nechci něco jako obcházet, ale ta top desítka je prostě pro mě výsledek. Jak se ti závodí třeba, když se vyskytneš na závodě, kde je Van der Poel a ten druhý Ufon? Jak se ti s nima závodí? Jako, jaký to je pocit, když vedle tebe jsou lidi, kteří jsou opravdu takhle neprůstřelný? Já jsem s nima závodil ty 4 roky, co jsem byl v Belgii, takže to víceméně se mnou nic nedělá, ale je to i nějaká jako čest vlastně si s nima zazávodit, když vidíme, co dokazují oba na té silnici a pak je máme porážet i v tom cyklokrosu, což je skoro nemožný a pak jenom záleží, jaký nastaví tempo a jak dlouho to ty ostatní vydrží. Když si vzpomeneš na svý působení v Belgii, jaký je třeba zásadní rozdíl mezi tím, jak se přistupuje k cyklokrosu v českých týmech a v těch belgických týmech, kde jsou větší peníze, startuje se na trošku lepších závodech? Jako přistupuje se k nám stejně vlastně, jenom v tom rozdílu, že tam ty peníze jsou, takže jiný zázemí, víc materiálu, víc všeho, je to takový menší stres v tomhletom, ale zase větší tlak. Když zmiňuješ ten tlak, to opravdu tak jako tvrdý, že pořád musíš dokazovat, že tam patříš, abys dostal smlouvu na další závody nebo na další sezónu. Jak to zvládáš? Nebo připravuješ se na to nějakým způsobem? Tak spoustu lidí to v dnešní době už jako hodně, má ty psychology, aby to všechno zvládali. Ale tam vlastně v tom týmu je důležitý mít aspoň jednoho člověka, který se stará vlastně o ty výsledky a ty ostatní, když budou jezdit kolem té desítky, 12., 15. a mají ten prostor vlastně se furt zlepšovat a ten tlak není takovej jako na ty lídry pak, no. Že tomu týmu stačí ten člověk jeden vlastně. Kolik vás bylo v Belgii v týmu, když tam závodil? Nějakých 10 vždycky těch krosařů. A tady v Táboře vás je kolik? Přiznám, že přesně taky nevím, ale je nás tady jako hodně i s těma mladejma. Jasně, a v elitním týmu vás jezdí kolik tady? Máš parťáků? Tak teďko mám už jenom parťáka Šimona Vaníčka, který je vlastně teďko 23kář a pak jsou tu mladí junioři a ještě mladší kadeti a žáci. V tom případě, když jsi profesionální cyklokrosař v českém týmu, ty podmínky ti dává klub nebo některé věci, samozřejmě bavíme se oblečení, kola, takový ty materiály zajištěné a třeba maséry a tedy, jak se bavíme o nějakém psychologovi nebo o tady těchto věcech, to si zajišťuješ sám nebo na to máš? To musí každý závodák sám zařídit vlastně, kdo komu vlastně vyhovuje a tak dál. No. Chybí ti Belgie? Závodění v Belgii nebo ten? Jako Belgie jako taková mi nechybí, ale závodění jo. Chtěl by se zvrátit na tu nejlepší úroveň? To bych rozhodně chtěl, ale teďkon v téhle době jsem teda rád, že zrovna jezdím za český tým. Vlastně to, co se děje, tak nevím, jak bych zvládal vlastně v Belgii. S tím cestováním to taky není úplně jednoduchý a jsem rád, že to dopadlo takhle, jak to dopadlo. Jaký je zásadní rozdíl po tom, co ses poprvé dostal do Belgie a závodil jsi tam? A potom, co to srovnáš třeba s dnešní dobou? Změnil se způsob závodění? Každý rok je to jako trošku někde jinde mně přijde. A i ten materiál to dost ovlivňuje, teda musím říct. Všechno se zrychluje, že jo? Řazení, bridžení. Třeba skákání, jako to byl tvůj problém trošku, ne? Dřív? Když jsem přišel do Belgie, tak to jako skákal své níz a to bylo skoro všechno. Tak to někdo moc jako neřešil, tak ty překážky přeběhne, že jo. No jasně. Ale jako každý rok víc a víc lidí a musel jsem se na to trošku zaměřit a si myslím, že dneska už skákám skoro všechno. Zaregistroval kauzu Hekele a teda doslova. Zakázané látky se do mého těla dostaly pravděpodobně na 4denním srazu reprezentace. Co si o tom myslíš tady o tom prohlášení? V tom soustředění jsme byli všichni jsme měli stejnou stravu.
z restaurace, takže si nedokážu představit, jak by se to do toho jídla mohlo dostat. Pocítil, že by tato kauza nějak ovlivnila třeba přístup jako k cyklokrosu, nebo ty osobně, jo, tak jak vždycky třeba Armstrongovy kauzy ovlivňovaly cyklistiku 10 let později, to teda nechci říkat, že je Armstrong, jo, ale je to mistr republiky a má pozitivní nález, tak je tam, cítíš něco, že je něco v nepořádku, nebo že to hodilo nějaký špatný stín na ten sport? To docela čerstvý, takže zatím jsem nic nepocítil a doufám, že ani nepocítím. Jaký to bylo pro tebe vyrůstat v táboře, jako když byl malý kluk, co to znamenalo pro tebe být cyklistou, nebo měl jsi nějaký sen být profesionálním cyklistou, protože to tady je taková meka, že jo, a jižní Čechy vždycky byly takovým centrem. Tak já jsem začínal hodně, hodně malej a vždycky jsem tady viděl ty starší kluky, to byly pro mě jako profíci. A chtěl jsem vždycky jezdit jako oni, vyhrávat ty český poháry, i když prostě dřív byla trošku jiná doba, jezdili jiní lidi, ty závody měly trošku jinou prestiž vlastně, než je to letos, ale chtěl jsem taky dosáhnout něčeho jako oni. Ty jsi byl výborný silničář, když byl mladší, tak je nějaká šance, že by ses orientoval ještě někdy tady na tenhle ten směr, nebo se vidíš pořád jako cyklokrosař hlavní disciplínou? Tak furt se vidím jako cyklokrosař a sice vlastně ta silnice je takový základ pro všechny, takže si myslím, že je dobře jezdit na té silnici, musí to každý podstoupit, každý ten rok najet ty kilometry. A já se na té silnici jako špatně necítím a kdyby hol přišla třeba nějaká nabídka, tak bych se nějak jako nebránil, ale zatím se mám dobře tady a vidím se spíš v tom cyklokrosu. Mě teda zaujalo tvoje neuvěřitelná řada medailí. Když se koukám od roku 2014, ty máš non-stop medaile na mistrovství republiky v cyklokrose. Jo, vidíš to. To je úžasný, že jo? Co říkáš na konkurenci, která se schází teďka na českém poháru? Bavím se o tom, jestli výkonných lidí je málo nebo moc, ale vlastně kolik lidí přijde na start a s kým ty si vlastně jsi schopen zazávodit? Je to trošku smutný. Kolik vlastně Čechů se na ten start postaví, když teď jsme viděli mistrovství republiky, tak tam se nás sešlo, já nevím, 40-45 lidí na startu. Nevím, proč tomu není tak celou sezonu. Všichni, že si čekají na ten mistrák, nebo nechtějí jezdit celý ten pohár, což je škoda. Ale i třeba letos je to ovlivněný tím covidem, že jo, každý musí mít test a ten test něco stojí a dělat ho každý víkend pro sebe, pro mechanika, taky není jednoduchý, no. Takže proto se nás tam sejde třeba, já nevím, 10, 15 a zbytek jsou nějaký cizinci, který aspoň pozvednou trošku ten level toho závodu. No. Kolik máš letos startů? Podzimu? Mm-hmm. To jsem teda popravdě nepočítal, ale vím, že se jelo kolik, 5 českých pohárů. Zatím 3 světový poháry, čtvrtý mě teď končeká, pátý, poslední mě teď končeká, do té 15. A obvyklá porce třeba před mistrovstvím světa, co jsi najel? Třeba... Když jsem závodil v Belgii, jak jsem měl třeba 35 závodů, až ke 40 to sahalo. A pociťuješ to, že kalendář, který jsi měl pár let dozadu a kalendář, který máš dneska, když závodíš v českým týmu, je to nějaký zásadní rozdíl v té přípravě na tu nejvyšší úroveň? Tak v té přípravě ty závody tě nutí vlastně, že trénovat, no, takže já jsem tam závodil 2-3 týdně s Van der Poolem a s Van Aertem, tak si to vím, jaká to je úroveň oproti českému poháru a to tě nutí závodit trošku víc. Michal, kde trávíš jako nejvíc času v přípravě třeba na cyklokrosy, jsi někde v teple nebo jsi celou dobu tady v táboře? Tak jezdíme s týmem každoročně, i když teď je to složitý, jezdíme na soustředění různě do Itálie nebo do tady po Čechách na Šumavu a nebo trénujeme tady na komoře v areálu, kde se jezdí světový pohár, trénujeme na trati, takže si myslím, že máme super jako zázemí v tomhle tom. Tak tady máte takovou jako základnu, kde je jakoby týmový zázemí kola. Přesně. Dole máme vlastně materiál a tak dále a tady v odsech se to šéfuje.
fara. Když si zazpomínáš na to, už jsi vyzkoušel jako spoustu materiálu, jo? Já vím, že se samozřejmě to kolo, které je posledně, je to nejlepší v tvé kariéře, ale vzpomínáš třeba na nějaký stroj, na kterým sedlal nějak víc než na ty ostatní? Jeden rok v Belgii jsme měli Colnago, což nebyl špatný stroj, na tom jsem jezdil dobře. Když jsem na tom zajel asi svý nejlepší výsledky, tak na to vzpomínám rád. Mistra republiky a na mistrovství se to asi zahal pěkně, že jo, ten rok. Tak, tak. A Michali, co máš prosím tě za materiál na letošní rok? Já jsem viděl, že to je kolo Cube. Máš nějaký speciální požadavky, nebo co tam je naloženo? Vlastně všichni jezdíme Cube rámy a já mám letos elektrickou sadu na všech kolech, která si myslím, že je pro ten moderní cyklokros jako důležitá. Lepší než mechanika, bez debat. Určitě, no, určitě. V těch podmínkách, co jezdíme, tak se můžu spolehnout, že to bude řadit pořád stejně, že jo, a je to rychlejší, všechno se zrychluje, tak já si myslím, že ta elektrika je na místě. Používáš dvojpřevodník nebo jednopřevodník většinou? Jezdil jsem jednopřevodník, když jsem měl vlastně SRAM minulý rok, ale s tou elektrikou si troufnu je na ten dvoupřevodník, nebojím se toho. A ten rozsah je trošku lepší těch převodů, no. A vozí galusky? Ano. Pláštěné, bez duše? Ne, to vůbec. A jak jsi spokojený s diskovými brzdama? Proti kantíkům, to je úplně bomba, ne? Super, super. Michale, kde se vidíš za rok? Doufám, že budu ještě jezdit teda na kole a posunu ty výsledky ještě vejš. A budu dál sbírat ty tituly. Tak já ti to budu přát, ať to funguje. Kdybys nejezdil na kole, co bys dělal za sport? To nevím, předtím jsem hrál hokej. Třeba bych u toho vydržel, kdo ví. Filmy sleduješ, nebo seriály, Netflix, nebo nějaké takové věci? Sleduju, mám rád hodně španělský seriály. Třeba La Casa de Papel mě bavilo hodně. Máš už smlouvu na příští rok? Zatím nemám, ještě nebyl tomu dostatek času vlastně po tom mistráku. Teď konce všechno směřuje k tomu mistrovství světa, takže doufám, že to klapne tady a budu tady moc pokračovat i nadále. Až do toho mistrovství světa 2024. Takže jasno bys měl mít koncem února? Já doufám, že koncem ledna už bude jasno teda. Hodně štěstí. Jo, dík moc.